Radio. Jirka Kučera a jeho lodník CZ, ty je dneska mým hostem v pořadu Praštíme do toho. Jirko, pověs mi, kdyby si chtěl někdo pořídit loď, co k tomu vlastně je všechno potřeba? Peníze. Peníze, jasně, kromě peněz. Ne, asi to není prvotní věc. Dobře to rozmyslet. Spousta lidí si nakoupilo, teď mi dostali možnosti, nakoupili si lodě a pochopili, že to není na týden, ale že to je na spousty let a že to není třeba úplně to ono, co chtěli. Mm-hmm. Takže první věc, když za mnou někdo přijde, já bych si chtěl pořídit loď, tak mu řeknu, půjč si, někde si ji půjč, zkoušejte si dovolenou, to. Prostě nějaký charter, věď, jsou krásné možnosti, jejich spoustu. A podívej se vůbec, která loď by tě zajímala. A co by si chtěl, jestli bys chtěl na té lodi plout hodinu, dvě, rychle. Nebo tam bydlet dny, ještě. A nebo tam bydlet týdny. Takže to je prostě, to není auto, je to úplně něco jiného. Zvyknul jsi se na to bydlení na lodi okamžitě? Pro mě by to třeba bylo takový zvláštní, že bych měla pocit malýho prostoru. Prostor... Tak já... Jako na palubě je samozřejmě, ale na ten obyvatelný prostor je na té lodi přece jenom omezený, co si budeme povídat. Já na to tolik nějak nemyslím, asi možná to někoho napadne, abych pravdu řekl, tak mě to nikdy napadlo, že mám málo prostoru. Já si myslím, že to je právě o tom, já jsem tu loď stavěl, takže... Znáší důkladně do detailů. Znám důkladně, takže je to asi něco jiného, no. Když člověk si koupí, tak může mu připadat prostě taková nebo maková. No. Aby jsme se vrátili zpátky ke kurzům, teďka máš nějaké aktuální kurzy, nebo teďka přes zimu pořádáš vůbec tyhle ty kurzy vyhlídkový, protože jsme říkali, že ano, že pořádáš. Co se týče kurzů, tak teď se budu flákat trošku, protože teď se kurzy nedělají do konce roku, protože přichází nový zákon, budou se měnit věci a všechno je stopnutý. Nebo, nikdo neví, co bude. Nikdo neví, co bude. No, už se ví, co se bude. Ví. A bude to lepší? Bude to, jednodušší? Jednodušší, bude to náročnější. A pro koho? Pro tebe jako poskytovatele toho kurzu nebo pro ty kurzanty? Já si myslím, že pro všechny. Pro všechny. I pro mě jako pro školitele, instruktora to bude nový, pro ty lidi to bude obsáhlejší, budou muset na té lodi fyzicky umět jezdit, teďka to tak nebylo. Ale tak to všechno se dá, to se prostě jenom... Já myslím, že s úsměvem se všechno zvládne. Přesně tak.